je to. Jo, jako. Teď už je to nahoře a už to bude dobrý. Jo. Tam ať si to plachtí po větru, úplně v klidu. Valrus v nárazovým větru. Teďka to hodilo se mnou docela dost. Člověk musí letět furt proti větru, furt. Ale tady je výhoda, že to letadlo má nějakou nosnou plochu, že jo, takže... A řekl bych, že zase nahoře to bude míň náchylný na házení, jak při přistávací manévru, jo. Protože tam nahoře je to v klidu, úplně. On to naší vítr, takže je úplně paráda. Jo. V momentě, jak to otočíš křídlama takhle na bok, tak už cítíš, jak to s tím škube doprava doleva. Jo, nechám to takhle v klidu padat. Jo, to vlastně... Akorát... Však nemusí ještě přistávat. Ne, ale zůste nějak moc to. To bych přistál až někde tam do té fabriky, jo. To budu muset, když tak trošku... Jo, je to stabilní, no. Větrnou máš vypnutou, jo? Jo, jasně, všechno mám vypnutý. To ani není potřeba, ono to jako je čitelný v rukách. Mám jenom to tričko s krátkým rukávem, to je strašně málo. Bych se musel oblíct. Takhle to budu šolichat po boku. No a teďka teprve to pošlo v zemi. Hop. Hop. No. Jo, to jako tohle letadlo bez problému, jo.